Čusa ze Švedika a dneska u Švediku jsou se z dalšího stěhování s Makin. Čusí. Dneska lidi, ano, zase se mi to Makinu podařilo krásně přemluvit a můžeme tady hezky dneska se stěhovat. Doufám, že jste za to rádi a pokud jo, určitě lidi hodně like. Když tady bude 800 likeů, dáme další pokračování. Víte vy, že prostě s tou Makinou je to tak fakt jako těžký na to přemluvání. Už nám Makinečko zapadl dokonce i další level. Jo, si... protože Venda vždycky trvá mu to, než se vykecá, tak ho musím trošku pospíšit. Já si spíš myslím, že Makina je dneska to nějaká nahypovaná a hrozně se na to těší, no. Možná, abych to měla rychle za sebou. Nic mé lidi, samozřejmě, pokud chcete další díl, jak jsem říkal, ještě by 800 likeů, dáme další díl a... jo, jdem se o toho instantně teda vrhnout, tady to nějak odklikáme a máme tady... skákat. Já tady koukám, že máme nějaký barák, který má zašpérované dveře. Nejdřív tam musíme skočit a... O, počkej, on je něco vevnitř ještě. A jenom jedna věc. No nevíš. No, budu doufat. Jako doufej. Nejdřív musíme vyskočit tady na tom, tak já ti to podřím, vyskočíš a pak tam dáš nějakou věc. Jo. Dobře, dobře. Tak ji tam dej. Tak jsme se tady dohodli, dobře, to jsme rádi. Jo, takže, asi to vidím teda taky asi na postel. Počkej, tak já ji vytáhnu. Jo. Tudy. Mám tlustý ruce. Jakože asi to tak na to vypadá, já fakt jako reálně nevím. Postel, halo. Ježišmarja, nekrout se tak. Vendo. Já se nekroutím. No, už? To je fakt divný. Dobrý? No! Ježíš, a ne, opět jako tip top, no. Tohle je porod, jak sviň. Víš, co bude nejlepší? Jak budeme tahat potom ten gauč? Víš, jakej? Jo, vidím. A to ten je takový zakroucený. Hážem? Tak ne. Asi ani nemusíme, možná bychom to mohli dát do toho rohu, počkej. Tak si tam přetáhni. No ne, to já nedám. Ale tak z téhle tý strany to dáš. Nedám, potřebuju dva. Šup, no tam odsud ne. Ale jo, jsem do toho rohu, boha, ten je blíž, ne? Lidi, začneme po něm házet věci, třeba mu to půjde líp. Ne! Což asi pochybuju, ale... Asi tak. Pro dobrý pocit by to bylo dobrý. Ježíš, to je ten gauž na tvé porod, tak pojď. Ježmera, co máš furt s tím porodem? No? Něco očekávám. Dobře. Tak... šup, tohle ten je v pohodě, to je jako i banánek, že jo? Jako jo, že se tam můžeme natočit, no. No. Tak, to tam můžeme dát takhle asi... zatlačíme to tam. Tak, dobrý. Zatlačíme to tam. Dobrý, tak pokračujeme, no, můžeš ještě stůl. Jo. Počkej, a chce ho? On ho nechce. Jo, ty zase šáháš po věcech, který on nechce. Chce tu nechce televizi? Počkej. To jsi... ta žirafa! Jupí. Jupí, a tu žirafu chce asi taky, bych řekla. Ježiši Kriste! No alespoň je to takovýhle jako... lehký. Když to tak jako v podstatě vezmem. Ježišmarja, co s tím je? No, tady... tohle musíš, tohle modrý. Tak běž. To můžeš otáhnout sama. Vypadá to. Ne! Počkej, ne, otevři to zpátky. Vašku, otevři to zpátky. Otevřu, neboj, počkej. Ne! Ono to jako nejde. Tak? No, zavři to. Tady máme okno. Vidíš, jo, pravda. Ale trošku jsme slepici dali do jiného toho. Já to tady, počkej, já tady naházím věci na to, jo, ať máme to tady otevřený. To nám ubyde celou, ale to já nepotřebuju otevřít, tak jsi dement. Pardon. Ty jsi fakt vocas, nebo já nevím. Ne, možná dej tu krabici do prdele. Jo, a jo vlastně. Pardon. A nebo když vezmeš tu žirafu a na druhé straně tam máš dveře. Garáž. No ale to musím zase přecházet až přes to auto, což se mi nechce. Ono to ale vypadá maky, že to musíme udělat tak. No tak budíš, ale ty jsi taky vocas. Jo. Dobrý. Bože, proč někdo má tohleto doma? Jak jako, jo, žirafu, já myslel, že mě. No to taky. Cože? Dobrý. Ne, na té slepice už stojí, když tam, no, jak se tam dostaneme. Už se tam dostaneme. Dej tam čmajznu, dám ještě dál. Tady tudy asi nemůžu. Ne.
To já docela na prd, tady tudy to nejde. Hele, já tam hodím ještě ty krabice. Co tady máme venku, a jinak... Jo, nebo jdu ti spíš pomoct. Tenhle gauč chce. Jo. Tak. Jo. Počkej, na stranu. Tak. Ne, ne, tak já tam hodím nějakou věc. No. Nějakou věc a stojí tam on. No, že chcem robot. Ta podělaná slepice to zase dala pryč. Tak. Začít. Běž pryč. Musíme jí dát sem tu slepici. Jo. Stačí? Chycí, jo. Já jdu pro ní, běžím. Pojď sem, ty slípko jedna podělaná. Nechci židli. Pojď sem. Makiva tam vlezla sama, děláš si srandu. No, vidíš. Že já tam nemusím dělat vůbec nic už. Jo, ještě počkej, tady ten druhý gauč. Ten nechtěj. Proč si vybírá gauče různý, bože, díky to stejný. Tak proč si na něj hrabal? Myslel jsem si, že to bude taky chtít třeba. Ne, on to zase přetočený, bože. Myslím si, že už teď víme dopředu, že to neuděláme. Ale ještě třeba jo. Ne. Dobrý, já jdu z té strany. Tak. Stoupnu, chvilku, můžem projít. Povotoč, pojď tak. Na stranu a hodíme to tam. Good, a vem si tu slepici rovnou. Dobrý. Dobrý, snad se nebude hejbat. Dobrý, doufám v to. Jo, počkej. Prosím tě, mu chce ještě tuhle tu věc velkou, ne? Ne, to nechce. Ne, to nechce. Pračku chce. Okej. Okay. Já tam jenom hodím tyhle ty věci, to tam máme takhle trošičku se smírovat. Je teda na tu pračku jsem fakt zvědavej. Já spíš nechápu, proč nedělají víc, víc těch, víc... Čeho? Teda větší to auto. Já chápu, že to je naschvál, jo. Ještě tak? Ale kdyby bylo větší, tak je to mnohem lepší. To teda. No, prosím tě, nahoře já ti to podržím, ty běž nahoru. Schoď to teda všechno dolů. Aha. Můžeš z toho slítnout? Dík. Dobrý. A poslední krabice. Dobrý. Paráda. Tak, a co ještě tam vzadu? Já se v rychlosti tam ještě na to kouknem. Tak vím, se tam běž kouknout. Tady je nějaká tahleta křehká věc. Jo, tady máme další křehkou věc. A pak je tady nějaký kufřík. A nahoře, ježiš, má ještě křeslo. Jenže tam se nedostanu, jo, ne, nedostanu se tam sám, taky tam bohužel potřebuji tvoji pomoc. Nebo tam přetáhnu možná, ne, to tam nepřetáhnu. Tu televizi. Ne, já ti už tam jdu. Tak, jsem nahoře. Tak, co všechny tyhle ty bágly? Ty vago, do toho auta se to nemůže vejít. Já si taky říkám. Máme teprve 10 věcí? Jo. Kriste! Jo. To teda fakt jako nechápu, jak toto máme teda stíhat. To jsme si celou dobu mysleli, že tohoto bude takový trošičku jako jednodušší. Že tady bude málo věcí a ono prd. Ono to ještě víc těžší, než to bylo to, co bylo předtím, no chápem se. Takže, Maki, křeslo? Nevím, jak ho tam dáme. No, hele, hoď ho tam se mnou. Pať. Ne, z druhé strany. No, ráda bych, ale chytlo to. Tak, hop. Dobrý, je tam. Je to tak, na slepici. Slepice. Tak, to tam ještě nechám. Já jdu pro ten kufřík. Fakt jsem reálně potom zvědavý, co jako jak dál. Dobře. Ten kufr, tak. Teď to takhle hezky proskáču. To je parkourista venda. No to teda nevím. Cože? Je to tam? Ne! Jo, dík. Jsi to dělal na mě. Ne, ty jsi tam byl. No právě! No, mi to překážíš. Hoď to tam, dobrý. Kufr dál. Tak.
Super, 18:23 mi to možná ještě stihnem. Já bych řekl, že ne. Jo, ještě jo. Teď už fakt jsou jen taky jednoduchý věci, no. Jak to tam mrdla. Snažila jsem se. Ještě. Fakt se snažím. Stůj tam. Dobrý. Tak jedna věc je, tady pak máme maky, tady máme ty křehký. Jo. Takže, Běž si tam stoupnout. Pustat? Je. Yeah. No. Chytej furt. Dobrý, máme to. No počkej, jak to tam dám? Tady jedna. Já to nemůžu hodit, ale. Co tam ještě je? Tamhle ta křehká věc. A ještě no, jedna. A tady mám kufr, tady berínku jednu. Jo. Jo, hele, hop, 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 ne. Pojď sem, no. Jo, běžím, počkej, ne. Musíš to přeskočit, Maki. Dobrý. Dobrý, já tady stojím. Mám to. Já už vidím tu bedinku. Jo, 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 jo. Dobrý, já jsem tam, hoď to tam. Ne. No. Ty bogo, pár sekund nám chybělo. Tohle je takový porod, to je strašný. Fakt reálně, to bylo hrozný, lidi. Doufám, že to další nebude tak hrozný, jako bylo tohle. Chceš jako ještě jedno? Ano. No. Jako vždycky, Maki. Vždycky hrajeme dva. Dobře. Počkej, my jsme dokonce dali nějakou challenge. No vidíš. Zíram. To se nám už dlouho asi nepovedlo. No, fakt zíram. OK, jdeme na to. Co nás teda čeká? Měli jsme tady nějakého mysterious klienta, dokonce jsem teďku tady viděl. Co to je? Arcade level? Ne. My budeme, Maki, stěhovat arkády. A desert... Počkej, co je ta arkáda? Ne. Najed nahoru, no. To možná, jestli to není nějaký special mod. Co to je? Jo. Ne, na to kašlem. To nemáme na potřebí, lidi. Ne, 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 ne. Když tak bychom udělali třeba speciální díl. Pokud byste o tom měli zájem, tak napište do komentů. Ale... Uhni. Teďko jdeme stěhovat nějakou továrnu. Ty krát. 52 věcí! Maki. Já bych to nechala asi do příštího dílu. Počkej, koukneme na to. Tak se jenom koukneme, protože už teď na to nemám nervy. Počkej. To si děláš legraci, ne? No jak máme sakra udělat 52 věcí? To budeme dávat jenom na ty pásy, jestli to chápu dobře. No a tak to by to nemuselo být tak těžký. Dobře, tak to zkusíme. Jdeme na to. Jdeme do lidi zkusit, pokud se to nepodaří, tak prostě víte, budeme to dělat příště. Takže jestli to fakt jenom, že to máme dát jenom na ten pás. Pardon? Jo? Fakt, že jo? Jak říkáš? Hoď to na pás a to je všechno. Hoď to na pás. No, ale jak to tam všechno lítá. No, přitom ještě jsi tam nedala ani jednu věc. Jak jsem tam dal už nějaký krabice? Jednu, teďka druhou. Ne, ne. Jo, jo. Už tam dávám pátou asi. Tak, tohle to hlavně tam nesmím dát sám sebe, protože jsme pak nějak v řiti. To fakt to je easy, už tam máme 8 věcí, ty krásu, my jedeme jak sviň. Neříkej to, teďka jsi to mega zakřik, opět jako vždycky. Ale ne. Jo. Ještě tady křeslo. Tak, ještě tady mám bedínku jednu. Že normálně bychom možná mohli dát dokonce i silver možná. Ne, Vašku, ne. Nevěř no si ještě. Ne, až tak, no. Nevěř si. Rádio asi tam dávat nemám, no, koukám. Dobře. A dobře, jak můžeme jít dál. Takže, hele, mohl by bylo asi nejjednodušší udělat to, že třeba... Schodit to. No, hele, takhle. Yeah! Tím už ještě jí strašně moc času. Hele, hele, jak to tam padá. Dobrý. To je hustý, ale to se ty fakt ušetří jak hova do toho času. Dobrý, tak asi musíme, jo, tak uděláme vždycky po těch místnostech, to bude nejjednodušší. Schoď to. Schazu. Dobrý. Teoreticky to můžeš jenom schazovat. Možná je to lepší, než to brát do té ruky. To jo. Teda, když je to jako u toho, že jo. Nejhorší budou ty gauče. Tak. A mě teda vedle, jak tam teda jsou ty řezáči, no to bude hustý, no. Tak, tady mám domino, nebo domino. Ten, Tetris. Tetris, mhm. No, bedny jako takový tady tak, jo, v podstatě no. Jo. Tak. Chtějí ten
Nechtěj ten bar. Ale možná, ne, tady jsou těžké věci, to nezvládnu sama. Tohle to bohužel tak já nezvládám sám. Ale dobrý, tak tím pádem... Jsem chtěla tam... říct, jako abys už šel jako tam, že jo? Dobře. Tady to je všechno, Maki. Jo? Tak, je to tady odházet už. Pomalý. Můžu se projít? Nemůžu, sakra. Jsem to chtěla taky projet. No, nevá. Bohužel. Tak, tuhle tu věc tam hodím, dobrý. Tetris podělaný. Židle. Gauč. 34 věcí, my makáme jak sviň. Asi jako teoreticky tenhle ten level by se dal udělat, jako teda určitě ne za tu zlatou, ale... No, ta stříbrná taky nekoukám. Jo, tak tam taky ne. Dobrý, jak jsme teda tady, tak tady stačí zase samozřejmě hodit ty krabice. Tak, ještě jednu, tak. Ne! Super. Dobrý. Bože. Ale to se mi líbí na jednu stranu, že máme tak málo, jako ne, že málo práce, ale daleko méně práce než normálně. Já jsem umřel. Aha, tady bude ten problém. To bude ono, no. Nesmíme umřít. Hele, 3, 2, 1, pojď. A mě se chce přikat. Ne, Maki, poslední dvě věci. Jo, to zvládnem. Silver bohužel nedáme, to už nestíháme. Ale mohli bychom ho dát, no. Pokud bychom se třeba snažili. Ty vogo, tak teďka jsi to měl normálně o prsa. To teda, no. Jo. Pozor, počkej, tak. Pomalu. Tak, již má tohleto. Ne! OK, tak... Dobrý, Maki, neumřela ani jednou. Tohle bude hnus teda. Já to teda projdu. Tak. Co? Běž nahoru. Jo, abys to takhle spavnulo. Tak a pojď. Teď. Ještě. A máme to. Dobrý. Ty krásu lidi, tak to byl ten nejrychlejší run. jak to tam je? Jaj. Okej. To bylo tak dobrý. No. Na féra, ten level se mi strašně moc líbil, kdybych se ho dal ještě třeba 3x. Jo, to byl... Asi fakt jeden jediný, který se mi taky líbil. Jo. No okej, lidi, tady to tím pádem dneska ukončíme. Ještě se jenom v rychlosti mrkneme, co se nám teda novýho teda zase odemklo. Což uvidíme mu tady. Řekne bych, že možná ta další továrna. No, na tu se docela těším. Jo? Takovýto jsou 3. 4 dokonce, koukám tam ještě koukám. Ale nebudem na ní koukat. Ne, to zase nebudem. To bude překvapko. Takže Sealed Storehouse budeme dělat příště. Doufám, že se vám líbilo, jak jsme říkali, a my se uvidíme příště. Zatím, čus. Čus.